Som chtěl být prostý, ale nemůžu, ty vole, protože jsem slušný člověk. Co? Od kdy, vole? Ty nedáváš, i když spíš, ty vole. Ty čuráku, ty vole, počkej, ty vole, taky ban, ty vole, a kde mám to tlačítko kouzelný? Ha ha! A ne, jasně. Ještě nám je druhou, pičo.